Rembrandt's Její movie. zlatavá pokožka je mnohem hezčí než vaše rozbředlé This růžové is tělo. Rembrandt. Pánové, tu máte, to je pro vás. Pro nás? Děkujem. To jsme opravdu my? Nepoznáváte se. Ano, vezměte si tu opičku. Je moc hodná. Je to moc pěkný. Děkuju. Nebojte se, spinka. Hertě Dirksová. Nejpěknější vdova po trubači, jakou znám. Rozední vás. Titus. Aby se neprobudil. Lidé na to hledí úkosem, když někdo rozhazuje peníze tak jako on. Syna obléká jak velmože. A víte, otče, že udržuje poměr s jeho chůvou? Margareta má pravdu. Slušní lidé jsou tím pohoršeni. A rodina jeho manželky ho prý obvinila, že rozházal její věno. V tom, slečno, nemáte pravdu. Neměla ani vindru, když se vdávala. Kdo vám to řekl? Ona sama poslavuje. Bravo. Potůčky žlučí nabývají rychle na síle. Netušila jsem, jak jste čestný. Ty. Tak pojď přece, no. Tak pojď, malička. Moc mu to sluší. Tak. To se ti povedlo, Fabricie. Buďte k nám vítáno, vaše lordstvo. Jak jste elegantní. To vás k nám posílají z Mejdenského zámku? Musíme k němu být uctiví. Na Mejdenském zámku přece všemu udávají tón. I barvu. Podívejte, jak se na nás povyšuje. Po princově smrti nemá už mecenáše. A teď ničí obchod s uměním ta nekonečná válka. Vy, můj synu, jste byl přece jeho dobrodinec. To je příliš velké slovo, spíš zákaz. Má matka mě nutí, abych řekl pravdu. Mám k němu výhrady. Jaké výhrady? Trápí mě, že mě nemá v takové vážnosti, v jaké si nemýval já jeho. A vy? Odmítá ve své píše přijmout nové vlivy z Francie a Itálie. Je pravda, že jeho obrazy ještě potemněly. Eilenbirch nemůže skoro nic prodat. Příliš temna. Příliš temna. Otče, když dovolíte, možná také příliš malby. Příliš temna. Je strašné, když takový génius maluje lidskou spodinu. Ovšem, a s potěšením nám ve jménu přirozenosti ukazuje ženy se stehny, na kterých jsou vidět podvazky. Nedivte se, jako dítě sál s mateřským mlékem ten svůj neotesaný kraj. Proto je tak těžkopádný a že nemá způsoby. A proto se nikdy nepovznese z vah. Nečte už!
Nejvyšším smyslem umění není unikat z tohoto světa, ale naopak tento svět lépe poznávat. A proč se tolik hněváš? Řekni. Zabili nám jí, pane. Pověsili ji na klepátku vašeho domu. Ještě je teplá. Paule, jdi a přines mi kus čistého plátna. Je v ní ještě život. Neříkej o tom Titovi. Řeknu mu to sám. Vem polštář. Sem. Mistře, Fabricius říká, že už nemáme v domě žádné čisté plátno. To nevadí. Chcete nám na portrét namalovat tu zdechlinu? Zaplatili jsme vám za ten obraz 500 zlatých. Táhněte mi z domu! Vy! Vaše peníze i ten váš čokl! Člověk ani neví, kde má hlavu a kde má řík. Měli jsme dát na ty, co nás varovali, že je to neotesaný hrubián. Ani ten Eilenberg s ním už nechce obchodovat. Pojď, jdeme. Dneska se chystá u nás na radnici velký ples. Celý Amsterdam teď bude slavit. A je hanba, že náš pán se toho veselí neúčastní. Náš pán je přece nemocný a nemůže se veselit. Lidi se mu posmívají. I Govert Flink. Govert Flink? Ten zaprodal duši tomu ostentanému chrtovi Eilenbergovi.